Radní Jana Plamínková bilancovala. 4 roky vedla oblast infrastruktury, technické vybavenosti a životního prostředí. A podle jejich slov se toho povedlo opravdu hodně. Za jeden z největších úspěchů považuje spravedlivější rozdělení peněz mezi městské části. I malé městské části, které na ten předchozí systém financování doplácely, protože byly financovány zvlášť z takového velmi malého balíčku, jsou nyní financovány spravedlivě a dostávají mnohem více peněz. Podařilo se také vyřešit problém se svozem odpadu a postavila se nová linka čistírny odpadních vod. Což je největší akce tohoto volebního období, kterou jsme zahájili a zároveň také dokončili. Já jsem velmi hrdá na to, že tam nebyly žádné problémy, pouze běžné technické samozřejmě. Vznikly 2 nové velké parky Učeňků v Praze 14 nebo Dívčí hrady. Staré parky se zase dočkaly revitalizace. Stromovka, tu oceňují Pražané, tam se podařila obrovská investice do vyčištění těch stávajících rybníků, vytvoření několika nových rybníků, celé to území se tam velmi skultivovalo. Petřín, kde to je největší rekonstrukce za posledních 100 let. Novinek se ale dočkalo i odpadové hospodářství nebo kolektory, kde se uvedla do provozu první kompostárna. Ta už je skoro zaplněná, funguje velmi dobře. Projektuje se další kompostárna na Praze 14. Udělal se třeba kolektor Hlávkův most, to byla další největší akce v tohoto volebního období a posunul se plán kolektorizace Prahy celkově. Mezi další úspěchy patří rozšiřování kanalizační sítě, vysazení 300 000 stromů nebo rozpracovaný projekt Reuse centra v Holešovické tržnici. Lukáš Kubát, Televize Praha.